Takže ahoj, jdeme na iOS. U dnešního dneska si ukázíme dvě nejlepší XP mapy v nové Fortnite super sezóně. Super sezóně. Protože si říkám super, nevím proč. Ale prostě já vám prostě ukážu dvě nejlepší XP mapy, které já hraju. Takže se vrhneme asi na tu první, protože ta je bez time limitu a dává třeba jakože hodně mega XPček. Je to tady ta. Na obrazovce mám, když tak hodím kód nebo creatora. Takže my si jdeme ukázat. Jo, a mám když tak 6 levelů. A protože bych si chtěl zaplánovat support a creatora, protože budu začínat spíš víc a ten Fortnite. No, tady Fortnite víc. Takže pak si nějak založíme třeba někdy i merch. No, někdy i merch. Založíme si třeba někdy založím si brosácí merch a nějaký Fortnite, Roblox merch. Takže my jdeme do první mapy. Už nás to napojuje. Už tam za chvilku budem. Takže v této XP mapě, jestli pak chcete, až tam bude XP farma, tak si jako vezměte tady na tady straně tady tohle, to je hodně dobrý. Tak vyšlo tady takhle. A vyšlo tady takhle nějak takhle a zatancujte nějaký emote. Tady zmačíte Ečko. Tady můžete tak dát favorite creatora, shuffle gamera. A dáte tady, půjdete na tenhle 0 limit, dáte pinpad a dáte 3, 9, 2, 4. Tady máte to, takže teď pak se spawnujete tady. Budeme to začínat dávat XPčka. Máme nějakých 7 XPček. $12 000, $13 000, $14 000, $15 000, 16, 17, skoro 18, už máme i 19, 20 a máme nějakých 22. Takže my si vezmeme tyhle dvě, jestli chcete tak farmit, tak jestli chcete farmit takhle, tak jde tohle. Tam tady ještě jedna taktika. Takhle střelte tady tím, takhle ty vlky a tenhle čet. A pak jdete close a čekejte a každých 5 minut, aby skočil. To takové takhle dát spéška. Mě stejně něčeho budeme podat spéček, dobrý vám, když na to můžu skákat 5 minut, takže je to dobrý, když to nemám limit, ale on to dává víc XPček, když se máte ten limit. Já mu tady dám like a my jdeme do další XP mapu. Nevím, co tohle za Rolix, který dál je nějaký moving tam dělají. Taký signal bojové.
takže my jsme v lobíčku. A teďko, jestli to taky někdo odhadnul, tak jdeme na Pajusovou novou mapu Summer Paradise Game One Shot. Dejte mu favorita. Tady mu taky dejte favorita i na tu hru. Tady to vlastně. Takže my půjdeme na tady tu, jako private. Tady zatrčím nějaký emote. Já tady když tak používám v shopu, jaký to je sak? Top Mitrander. Napište mi třeba do komentářů, jestli jste už někdy měli Battle Pass nebo nemáte, že nebo jestli jste náhodou zrovna nezačali hrát Fortnite. My už tam snad budem, ne? Ne, žádný chat tam nechci. Tady je nějaký dárek, třeba na Xboxu, jak hraju já Fortnite, tak tam to vůbec nefunguje. Musím čekat 4 minuty, což když tak vyzvednem. A my jdeme na tu první, teda na co tam mám, jdeme prostě tam prostě jdu si pro ty XPčka. Takže půjdete takhle sem za ten shop, nějak, zazencujete tady. A tady pak čekejte nějaký ty minuty, asi 10-15 minut. A to jest taky můžete združit first person. Takže my si uvidíme za 3, 2... lidi, nikdy se neuvidíme, protože ta druhý, kde jsem měl udělat to 3, 2 a měl jsem se ukázat u toho, tak se mi to nenahrálo, nevím proč, takže vám to neukážu. Snad vám aspoň mi pomohlo, ale když tak vám řeknu, kolik mi to dal XPček, ta Pajusová mapa. Dala mi asi 15 000 a víc mi nedalo, nevím. Včera jsem ani Fortnite nehrál, takže jsem měl mít jako reset XPček. A to bylo asi všechno. A tak si uvidíme u příštího, takže čau. I think I found a new addiction.